Stopuj to. Nečekal jsem, že se tomu budu muset ještě věnovat, ale objevilo se tady 5 nových soutěžících, kteří chtějí ukázat, jak dokonale dokážou některé věci pohnojit. Některý jsem přemlouval. Takhle, na začátek říct o skóre je takový, že tady mezi nimi nesedí nikdo, kdo prohrál, protože prohrál Kolmis, který odmítnul svoji účast. Jo? Takže kdo zná Kolmise, tak teď se mu může vysmívat, protože Kolmis tady měl sedět, místo něj tady sedí, ano, Aleš Reiner. Tak, představíme si soutěžící, tak první tady je Eš. Eši, povstaň, ukáž, zamávej jenom se, aby věděli, kdo seš. O Ešovi víme 3 věci, bojí se tunelu žluté barvy a jeho snem je umřít bohatý. Tak, potom tady máme Aleše Reinera, nebo takzvaného Ryana. Ryan je odpovědí na otázku, jak by asi vypadal V.I. Lenin, kdyby byl buržoázní kapitalista. Potom tady sedí s náma Áďa Tučková, a tady máme jako Tučka. Potlesk. Sakra, ani Vera ti nezatleská, to už je hodně špatný. Áďa má trauma z toho, že jedno autobusek řekl, že by již měla mít dítě. Tak, a pak tady je Herman. Hermane, ukaž se, pokloň. Pokud byste chtěl někdo kvalitně opíchat, Herman má několik včelstev. Tak a tady takhle uprostřed, to není Martin od paní Very, to není Martin Volný, ale budeme tentokrát dělat, že je. Vytrvalost, kreativita, obětavost, takové jsou kvality jeho snoubenky paní Very, šampionky minulé sezóny. Tak můžeme přistoupit hnedka na první úkol, který byl, ne tenhle, ještě to nepouštěj, protože první úkol je předmětovej. Dostali za úkol přinést co nejuspokojivější předmět, takže se koukneme, jaký předmět vymysleli. Tak první může jít Aleš, protože sedí krásně na rohu, tak co s nám přines? Ukaž, co s nám přines jako nejuspokojivější předmět. Tak já jsem přines pro mě nejuspokojivější předmět a to je pivo. Pivo? Dělá mě velmi šťastným a uspokojuje mě. OK, dobrý, děkujeme za pivo. Tak, dalšího vezmeme třeba Hermana. Co ty jsi nám přines jako uspokojivý předmět? Jednu věc, kterou nepustím z úst. Dobře, piva a cigára, no, tak co jinýho bychom mohli čekat? Tak, teďka třeba Martin, co ten nám přines jako uspokojivý předmět? Dobrý večer. Martin přinesl sůl. Ne. A já ne, to je obráceně. Nejcennější ne, ty jsi nejcennější. Ne, nejuspokojivější. První nejuspokojivější věc. Takže to je obráceně. Je to obráceně. Dobře. Tak můžeš se napravit, neboj to vystřihnout. Já se omlouvám. Nejuspokojivější předmět Martinův. Ano. Já ho nebudu teď. Jo, aha, dobrá, tak jo, takže Vera je nejuspokojivější předmětem. OK, dobře, to musím říct potaz. Tak, Áďa, co má pro nás jako uspokojivý předmět? Ježišmarja. Já mám folii, Relax... napřít na červenou a je to relaxační folie. Relaxační folie za těžký peníze určitě. Výborně, tak relaxační folie taky silný kandidát. A ještě co jsi přines ty jako nejuspokojivější předmět? No. Já jsem myslel, že nás tady bude mít. Jako tak s Vojtou plus... Je nás tady méně než minule, ti můžu říct. A já jako nejuspokojivější předmět jsem vybral. No jo, vytáhni to z toho bágu. Jsou tady všichni dospělí. Jako, co může být lepšího? No, jasně, je to dildo. Dokonalý. Někdy to přijít muselo a je to tady, dámy a pánové, jo? Takže ještě tady máme erotickou pomůcku, super. Vezmeme to asi od jednoho bodu, cigarety škodí, takže Herman dostane 1 bod. Děkuju, že to tam budeš psát. 2 body hnedka potom následuje alkohol, takže Ryan dostane 2 body. Bublinková folie je bublinková folie, ale aspoň nikomu neškodí, takže Áďa dostane 3 body. Kučka, je tam napsaná. Tak, ještě nás tady všechny pohoršil, ale je to svým způsobem uspokojící předmět, tak bude 4 body. A Martin si odnáší za paní Veru plných 5 bodů. Ale Vera není předmět. Od teď budeme objektifikovat, že to je předmět. Takže máme za sebou první kolo a postoupíme k prvnímu natočenému úkolu, skutečnému úkolu. Tak poprosím intro.
Tak čau. Guten Tag, Herr Obersturmführer. Můžeš si přečíst. Ahoj, přátel. Jdeme. Krásná pečeť. Krásná pečeť, ano. Z Fredovy tiskárny. Umístěte do tohoto balónku co největší pevný předmět A následně ho nafoukněte do velikosti vaší hlavy. Největší předmět v nafouknutém balónku vyhrává. Máte jen jeden balónek, máte 5 minut. Váš čas začíná teď. V tuto chvíli se musím omluvit všem divákům za kamerameny H1 a H2, kteří nestihli mezi videoprojekcemi zapnout nahrávání na kameře. V důsledku čehož je při tomto statickém obrázku doplněn v postprodukci režisérský komentář, aby byla zachována kontinuita pořadu. První úkol je velmi jednoduchý, narvat co největší předmět do balónku a následně ho nafouknout. První se podíváme, jak to šlo Ádě a Martinovi. Pevný předmět. To mám nafouknout teda. Jop. Z předmětů, co jsou tady, jo? Úplně celý barák ti je k dispozici. Vždycky ti je úplně celý barák k dispozici, není-li dáno jinak zadání. Ty máš tady ale spoustu bordelů. Mám tady spoustu bordelů, proto jsem tady nějak extra neuklízel, protože jsem každému chtěl dát rovný příležitosti. Jo, kdybys chtěla, tak tady je další bordel, jo. Ty vole. Co tak dělá? No, taky myslím, že by to nebylo moudrý. Zhruba takhle, když to nafoukneš do téhletý podoby, tak ti to uznám. Co největší předmět, takže ne co nejvíc množství jednoho předmětu. Jakoby... Jediný předmět, jeden jediný pevný předmět. Kdyby to napustila vodu, tak ti to neuznám, protože to fakt není pevný předmět. To ti dopadlo. To je tam. Dobře, tak jo. Dobrá. Vojto, nemáš šitíčka? Šitíčka? Nemám. Tak vedle další chujový, nebo kde máš to lano na oběšení, když už je nejhůř. Dobře, tak já se ještě kouknu. Jo. Tady jako vidím něco, co by bylo jako ideální na to. Co tady nějakou plastičku? Ale jakou? Portské víno. Portské víno, ano, někde z letadla, možná. No jo, počkej, ty vole, nafouknu to pak. To je druhá otázka. Ty je to prasko. No. A už tím jste půjde co dělat asi. Ukáž, jak moc je to prasklý. Můžeš se ještě snažit, jako jestli chceš, ještě na to máš nějaký čas. Ještě máš 2,5 minuty. Cože? Ano. Ne. OK, dobře. Říkej mi čas. To je něco úzkýho, tvárnýho. To nevím. Ty jsi to nevymyslel, ty máš nějaký řešení, to je ultimátní, to je úplně jasný, jo. Možná kdybych to navlhčil, tak by se tam možná vlezlo něco, ale... Papír měří desetinku milimetru. Když to tam ani pořádně nic nenarvu, to jo. Tady to bude docela bída, to úkol. To prostě... To je píčovina. Já nevím! Já hrozně nevím, co mám dělat. Stíhám. Počkej, co to debilní tuška? Tam ani nedám tu tušku. Nenafouknu s tou tuškou, že jo? Jo, to už se asi dá počítat. Jo. Dobrý, takže je tam tuška. Ještě malinko, ještě aspoň jednou. Dobrý, tak jo. Končím. Končíš? Výborně, tak jo, tak máš ještě půl minuty, ale s tím už asi nic neuděláš. Takže ti děkuju. Prosím. Já to urvu. Jo. Dobrý. No to hned bude líp, že jo? Pokud si to nerozerveš úplně celý. Právě. Ale zkusím tu barvu. Zkusíš že jako, tu barvu. hele, lepší než nic. Jo. Zdát. Máš 1 minutu. Ty vole, abych nevěřil. Dobrý, stačí, tohle bude dobrý.
Jo, OK, dobrý. Byl chvíli nafouknutý na velikosti hlavy a já ti to uznám. OK, super. Takže Tak první 3 uspěli, byť s překážkama u Aleše, ale přece jenom překonal počáteční problém a má hotovo. Další se podíváme na Eše. Cokoliv do balonku a nafouknout balony. ano. Tohle kůra nezabrala. Už to Gino narval. Můžeš to zkusit. Ty vole. To by už nenafouknu. Jaj. To už se nenafouknu. Ne, pojďte, tohle je to. Takže asi špatný, co? Tohle je asi špatný. Dobrý, tak jo, takže... Ale já jsem si to dostrhl sám, já si jinak myslím, že No. to dělal. Asi tomu můžeme říkat hotový, jo? Tak, hotovo. Bohužel potkal nemilý osud. Dál se podíváme, jestli s pořadím ještě zamíchá Herman. Až čas začíná teď. Co tady najdu? Cokoliv. Porozhlídni. Proto říkám, že ten bordel bude k něčemu dobrý. Nejpodivnější šprcka všech dob. Jsme rovnou tak sklombili, to by bylo jednodušší. Ale jsem zvědal, jak to nafouknu do velikosti mý hlavy, moje hlava je velká. Hochu. Ty vole. Já jsem zvědal, jestli to někdo překoná. Nejsi astmatik, že? Dobrý, hezký pokus, děkuju. Jak málo chybělo Hermanovi k naprostému vítězství, ale bohužel to skončilo katastrofou, takže výsledky jsou takovéto. Vyhrává Ryan s předmětem o objemu 20 cm krychlových, na druhém místě Martin s předmětem o objemu 9 cm krychlových a na třetím místě poslední bodovaná je Áďa, která do balonku nacpala mašly o objemu 1,8 cm krychlových. Musím říct, že měření objemu mašle je velmi slušná matematika. A v dalším úkolu zkombinujeme architekturu a velké množství přebytečných tašek. Klap. Aj. Postavte se nejvyšší věž pouze z těchto tašek. Nejvyšší věž v okamžiku, kdy uplynou 3 minuty, vyhrává. Váš čas začíná teď. Tak 3 minutky. 3 minutky. Jo. Bude se stavět věž z papírových tašek a první 2, na který se podíváme, bude Aleš a Martin. Jsi sice ne architekt, ale inženýr, tak věřím ti. Čert, mám jich hodně. Přesně. Ještě máš minutu 10. Uběhla minuta. Dvě minuty. 40 vteřin. Tři.
2, 1. OK. Paráda, stálo to. 30 vteřin. 20 vteřin. Dobrý. 10 vteřin. Nebudeme na to šahat? Tak ještě počkám, až uběhne 10 vteřin. Nejhorších 10 vteřin v životě. 5, 4, 3, 2, 1. Neschazuj to, stop. Tak jsme viděli první 2 pokusy. Můžu rovnou říct, že Ashova věž byla vysoká 134 cm a Ryanova 169 cm, což je na samostatně stojící věž naprosto perfektní. A teď teda poprosím o zbytek. Nejvyšší, jo? Nejvyšší. Ani židle nemůžu použít. Ne. Mně se to třeba líbilo tady v rohu. Dobře. Samostatně, že dostanete jako do já. Dobrý, že nemusím to natáčet, vám to bude. Ještě 23 vteřin. To je fakt. No jako fakt, to? Ty vole. Aha. 4, 3, 2, 1, stop, pust. Dobrý, OK. Aspoň něco. Ne, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, dost! Dobrý, tak já to rychle změřím. Osm, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Odstup od věže. Dobrý, tak, OK. No, docela dost. To jsou 2 metry, ti říkám. Jo, dobrý, 209. Umíš tomu? Jo, 209, výborně, gratulace. Jsem chtěl nechat původně hlasovat, jestli jako by se dá uznat věž jako věž, která je zapřená vozem. Samostatně stojící jsi tam měl. Samostatně stojící, A to není přesně ostrý, tak. přesně. Ano, Má stát v ano. prostoru. Ale ona nebyla spojená s barákem, takže je samostatně stojící. A říká to statik. Měla by být samostatně stojící tím pádem. Je to samostatně stojící, není to spojený. Není to spojený, takže podle tebe uznat. Volně uznat. Tak máme tady jenom jedinýho statika, takže budeme uznávat a je to dobře, protože já už takhle mám rozepsaný body. Takže věž Stašek, nejmenší měl Martin 77 cm, dostane za to 1 bod. Potom to byl Ash 134 cm za 2 body. Potom to byl Ryan za 169 cm 3 body, no ale věřte tomu nebo ne, kdyby si Áďa nedrkla do té věže na poslední chvíli, tak to vyhrála, ale tím, že má 209 cm úplně přesně shodně jako Herman, to by to čekal, takže mají oba plný počet, takže Áďa nikomu neuteče podle mě. A dalším předmětem bude prostý tělocvik. Tak vítejte v červeném pokoji. Máš tady zimu a bordel. Mám tady zimu a to je co ještě uklizeno. Tamhle, za tebou. Za mnou. No, ne. Hula hoop.
Takže za tebou je úkol. Za mnou je úkol. Bude určitě něco sportovního a ty sporty nemám rád. Hula. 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 Aha. No, dobře. Tak mám pokusů. Kolik chceš? To nedám. Mám jako... Takže na co tomu řekneš? To jsem udělal hula. Nějaký čas? Ne. Hula. Dobře, dobře, dobře. Já se musíš dostat do toho rytmu. Hula je tady. Já to uměl. Oni to dělají, oni se hýbou jako takhle. Nejlepší. Počkej, já se musím, Jo. Já se k tomu musím stýknout, Jo, dobře, tak to všichni rádi slyšej. No, ještě tam bylo. to bylo lepší. Ještě fakt nestačilo? Já myslím, že ten úkol už je jakoby splněný. Ne, koukej, to nevíl. Dobře, OK. No. Ty vole, dobře! Dobře! Ale jak dlouho? No, jak chceš, no. Ty vole, dobrý, tak jo. Jako vyvržený budu. Dobrý. Stačí. No, jak chceš ještě? Dobře, tak jo. Tak jo. Dobrý, tak vydrž. Tady máš druhou část. Můžu si to pak ještě zkusit? No, budeš muset. Tady máš pokračování. Zlepšete své hule. Máte čas do vyhlášení výsledku. Největší zlepšení oproti dnešnímu pokusu vyhrává. Takže to můžu doma cvičit. Můžeš to doma cvičit. A doma. jo, no, tak ty vole. Spokojenost? Děkuju. To můžu jít rovnou. Udělám o 5 vteřin díl. Uvidíme na vyhlášení, jo? Dobrý, díky. Na vyhlášení výsledku. Budeš mít jeden pokus na vyhlášení výsledku, jo? Takže si teďka koukneme, jak jim půjde hula. Vezmeme to od těch nejhorších, což byl tamhle Ryan, který udělal na přetáčení 2 okruhy. Já se bez mučení přiznám, že jsem vůbec netrénoval. Tak prý netrénoval, ale dáme mu aspoň teda ten jediný pokus, který má. Snad tady máme dost místa, to ještě malinko uvolním. Já předvedu úplně stejně bídnej ten, jako jsem předvedl, ale jako... Tak, 1, 2, 3. 1, 2. No, takže tady máme zlepšení o celou nulu. Já se to hnedka napíšu, ale děkujeme za účast. Tak, druhý může třeba Herman, který měl 3 okruhy, takže mu stačí k překonání udělat 4 okruhy. Já se taky přiznám, jsem netrénoval vůbec. Tak jenom mě kašle, taky netrénoval, tak 1, 2, 3. 2, 3. Dobře, no, takže tady se ještě o jeden zhoršil, takže nebo, kolik jsi udělal, kolik udělal, už tady jsem mu to? 3, no tak dobrý, takže taky od nuly pošla. Dobře, tak pak tady byl Martin, Martine, pojď. Martin udělal taky 3 v tréninku, takže uvidíme, jestli se připravoval. Tak, klidně pojď o krok blíž, ať to nevracíš do plátna. Dobrý, tak. A jedem. 1, 2. No, a to jsem teda čekal víc teda. Dobrý, no, takže asi s tebou bude velmi spokojený, protože jsme právě dal -1. Tak další, Áďa už se připravuje výborně. Můžou být i minusový body, jo? Můžou být i minusový body, samozřejmě. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 nebo 6? 5. Dobře, tak jo, takže 5, takže to jsou -2. Takže na natáčení udělala 7. No a Eši, dej si bundu a pojď. Ty to umíš. Stačí ti udělat 33 a vyhraješ. Ale pak ti to šlo a ti věřím, pojď. Já nedám 33. Pojď tady víc do prostoru. Že když to nechytneš na začátku. No tak zkus to. 1, 2, ano, když chceš začínat. 2, 3, 4, no, dobře. Takže to jsem skutečně čekal, že aspoň někdo jako v tomhle tom bude malinko úspěšný.
tak já to teda nějak promítnu do skvare, no, ale jsem z toho velmi smutnej. Ty, co s váma mám dělat, jako? No, minusový body vám nedám. Dobře, děláme to následovně. Počkej, takže jsme to jako vyhráli my. Aleš Schreiner a Herman dostanou oba 3 body za to. Já to věděl samozřejmě, já jsem čekal takový. Jo. Já jinak jako hula obdělám každý den. Ano. Tak no a potom dáme 2 body Martinovi a po 1 bodu prosím tě dej tomu zbytku, protože aspoň trochu se předvedli. No, co jste mu mám dělat, jako měla o 2 horší teďka pokus? To máte za tu věž švindlovací. Ano, je to karma. Dobře, takže pokročíme na další předtočenou věc, tentokrát to bude umělecké dílo skutečně. Dobrý večer. Tak, tamhle obálka na stolku. Ty krása, asi tuším, co to bude. Vytvořte svůj autoportrét pouze za použití věcí, které jsou momentálně na tomto stolku. Autoportrét musí být vzhůru nohama, když ho budete tvořit. Nejlepší malba vyhrává. Máte 10 minut. Když ho budu tvořit, jo? Aha. To znamená, že to pak otočíš a bude to správně. Ano. Nic jiného použít nemůže, jenom to, co je na stole. Jenom to, co je na stolku. A ta tarka, kdybys náhodou potřeboval ještě něco dobělit. Správně malíř, si nechám čepičku. Jasně. Tahle hořčice tady spadla na zem, ale měla být ještě použitelná. Je tam jedna kremžská, myslím, jedna plnotučná, kečup. Kluci, jdeme kreslit spolu? Chceš paletu? Tamhle je paleta. Krajno brdo, vždycky jsem bral to nejlevnější. Nejsem pořád s takovým rozpočtem. Použít to, co mám na stole, jo? No, jako bylo by to hodně vtipný. Hraničilo by to stíráním zvířat, ale bylo by to vtipný. Tak já to použiju jako štětec, tohle. Zůstaň tady chvilku, jo? To tě bude hodně prudit. Já nevím, jak začít vůbec. A párek bude. Co nejvíc sladík, mrtvý. Nevadí, to jsou odlesky na tlač, ne? Krása. Co já? Tam dáme trochu barvy, nějaké jiné ještě. Jasně. To je hnus. Tohle už mazat nebudu, protože to je poslední výtvor, tak... Tamhle máš paletku, kdyby jsi to chtěl dát na paletku. Ty krávo, dobrý! Až takhle rychle, že bys byl? Jo. Fakt? Hotovo. Dobrý. Mír. Dobrý. Perfekt. Perfekt, dobrý. To jsem už dobrý. Jsi spokojený, jsi spokojený. Strašně spokojený. Dobrý, tak jo, děkuju. Jo. Dobrý, hotovo? Spokojenost? To když se otočí, Tak to bude, to jsem byl ještě celá já. to seš celá ty. OK, Řehká a nížná a krásně voním. OK, dobrý, Chtěla děkuji jsem ti. nosit krávu, protože to jsem taky, ale, Ale. to je těžší. Myslím, že s tím seš blíž. Dobrý, děkuji. No, připravte se na nejhorší. Budete moc hádat, kdo to je na obrázku. Tak, kdo je tohle? Kdo je tohle z našich kandidátů? Nebo mám moc nezůstanosti brýle.
No, nikdo prostě Hermana nepoznal, OK. No, já jsem si myslela, že... To je hezký, že Lucka nepozná ani svého boyfrienda. Jenom jsem si říkala, že nemůže takhle hezky kreslit, jako. Jo, takhle, ano, takže překvapená. Dobře, příjemně překvapená. OK, dobrý, takže to je Herman. Další obrázek. Tak, kdo je tohle? To byl Martin. To je můj kluk. Ano, je to přesně tak, je to tvůj kluk, že ho poznáš do bytka jednoho. Takže Martine, ty vole, co jsi to tady předváděl, ty vole, to je jako, fakt nevím. Dobře, tak můžeme rovnou další obraz. Tak, kdo je tohle? To je dílo, to je jasný, že to je Aleš, samozřejmě. To je jako velmi dobrý pokus. Jinak to nejsou mouchy, to je odlesky z pleše. Výborně. Víš, tak aby tam pak byl Tak to je tohle, no, tak to je Eš, už nám jich moc nezbývá, no, kdo jiný maloval jako opravdu tak, aby se nezaprasili, dáme si. Jo, takže to je Eš, no, ještě se podíváme teda, jak vypadá Áďa podle sebe. Tak, jako je to totální vyhnutí se prostě povinnosti, takže podle toho a to budeme i skórovat. Takže Áďa dostane 1 bod, protože může být ráda, že nesplnila úkol, takže může být ráda aspoň za ten 1. Potom asi dáme Ešovi 2 body, protože jako bylo to umělecký styl, ale měl jsem se toho zasvinit. Martin z nějakého zázračného důvodu má 3 body, protože aspoň toho zanořil prsty trošku. A Herman dostane 4 body za svůj portrét a Ryan vyhraje s 5 bodama, protože ten portrét byl zdaleka nejlepší, jak určitě potvrdíte. Technická pauza. Ne, počkej, ale to neměl být portrét, to měl být Autoportrét, ano. Ano, a jestli se Áďa vidí jako křehkou květinku, tak ne. Děkuju. Já jsem teda jako... Ne, já bych byl nekorektní. Tak. Věra taky není On prostě chtěl, aby se zasvinila. Ano, já jsem prostě chtěl, aby všichni byli zasviněni. Na tomto místě došlo k drobnému problému se scénářem, protože jsem zapomněl ukázat jeden důležitý kousek videa z předchozího úkolu. Tak se na něj můžeme podívat teď a společně si zazoufat. Takže druhý předmětový úkol je tady. Nečekaně cenná věc. Každý měl přinést nečekaně hodnotný předmět do téhle soutěže. Tentokrát to můžeme říct zase od Hermana pro změnu. Tak Hermane, co jsi nám přines? Chtěl jsem toho přinést víc, ale bylo to problémový. Tady máš nějaký dělníky. Ježišmarja, to jsou skutečné včely. Pane bože, proč mi to položil zrovna sem? Neboj se, oni se bojím. Máš strach? Dobré, nečekaně cenné včeličky. Včeličky, OK, tak co přines Martin, nečekaně cennýho? A už to tak nějak tušíme, že to bude... Už to tušíte správně. Je to sůl nad zlato. Taky zajímavý pokus. Áďo, co jsi tam přinesla ty nečekaně cennýho? Jelikož si tam neříkal, jako pro koho to má být cenný. Tak já jsem přinesla jablko, protože moje babička tvrdí, že jablka z její zahrady prostě už dneska jako nerostou, takže se nesmí vyhazovat, dávat konům ani cokoliv, takže se skladujou ve sklepě. Aha. Máme tam asi 50 kg schnilých jablek, ale tady už se dneska takový jabka nepěstujou. Dobrá, takže děkujeme za jedno schnilé jabko. Okay. Eši teda, jestli jsem pochopil, tak tvoje cenná věc, povídej. Já bych rád využil svoji první věc. Protože když někomu snesete modrý z nebe, tak je to neocenitelný. Okay, takže ještě opět využil 2 v 1, jako při první sezóně udělala Adela. A poslední předmět tady s námi není fyzicky, ale bude vám zaprezentován takto. Na fotce. Mazanice. Já bych chtěl to uvíct jako v pravý ten. To je obraz, který jsme našli na půdě. A je na něm napsáno Kracau, což znamená německy chrastava. Z chrastavy nikdy nic hodnotného nemůže vzejít. A měli jsme tam nějaký odhadce, který řekl, že asi 1500 euro. Což jako na to, že to nakreslil nějaký mazal z chrastavy, je jako podle mě jako
Co? V celku nečekané. Vysoce nečekané. Dobrý, super. Děkuji za tento přínos kulturní, takže já to teďka nějak sečtu a dávám verdikty. Co si mám jako dělat? Můžeš jít do postele. Prý včely by měly vyhrát, říká Áďa. To máš tekutý zlato, když to namnožíš, tak máš továrnu. No akorát tyhle dvě mezi sebou asi moc nerozmnoží. Je fakt, že bez včel bychom Bez včel bychom chcípli. A nebyly by ani ty jabka. Herman za 5 bodů. Bylo obhájeny včeličky. Co by to dalo je chytit? Dobře. Tak, obraz, jenom protože splnil zadání, bude na druhém místě. A jako cenu má tady asi určitě nejvyšší po včeličkách. A již pravda, Herman nepřines všechny včeličky na světě, jo? Tak to je zase takový antipol. tak jako symbolicky. Sůl na zlato dostane 3 body. Nechtěl všechny včely. A ty vole schnilýmu jabku a tomu dildu po druhý dej jim 2 body každému. To je šikana. Dobrá, a další úkol možná ani neuvidíte. Poprosím režii. A mluv bordel, jo, ten, co tady vysypal. Obálka je... Kamuflujte se, máte 1 hodinu na přípravu. Poté budete vyfoceni v zakamuflované podobě. Nejlépe kamuflovaná osoba na fotografii vyhrává. Máš hodinu na to, aby si vymyslel nějakou kamufláž. Nekladou se vůbec limity. Je ti k dispozici opět úplně všechno. A můžu si to vyložit podle sebe? Tohleto, můžeš to vyložit podle sebe, ano. Můžu být kde chci, jo? Můžeš být úplně, co chceš. Když mě nenajdeš. No tak jako asi já budu muset vědět, abych tě vyfotil v tom prostředí. Ale když divák uvidí na té fotce a řekne si ty vole, tak je to dobře. Musíš být trochu mobilní s tou kamufláží. Aspoň trošku. No nejsem oblečený na kamuflování. No, já jsem říkal, že to bude dneska trochu svinící, no. Tak, prvního uvidíme Eše. Tak kde na téhle fotce je Eš, mi řekněte. Jo, kde by asi tak mohl být? Nějaký názor, nějaký nápady, kde je Eš na téhle fotce zakamuflovaný? Tak to nesehybe. On je asi za tím. Že by byl za tou plachtou? No, uvidíme. Já myslím, že je v listý, to je úplně jasný. Já kamuflovat teď. Wow! Fantastik, děkuju. Dobře, tak Eš byl očividně za pletnou. Asi vidíte, kde je Martin, některý z vás vidí ho tam ještě někde jinde, protože on si dal strašnou práci tam dát ty kalhoty nahoru do stromu. Vidíte ty kalhoty nahoře ve stromě? Ne. Tady takhle. Ty jsou dobře zakamuflované. Jo, ty jsou zakamuflovaný líp než on, jo? Takže odpauzu to, ať víme, kde je. Aha, to jak se s tím... Dobrý, tak Martin se mi zhroutil i z cedulí, až je to tady můžeme nechat doběhnout, jenom jak tam navazoval ty kalhoty, aby vás zmátli, takže to se moc jako dvakrát nepovedlo. Dobrý, tak teď se koukneme teda na Áďu, jak zase zakamuflovala. Tak, kde na téhle fotce je Áďa zakamuflovaná? Za tím, co to je mýval. Že by to byl mýval? Ano, tak můžeme pustit dál. Za mývalem s klobásou. Tak se můžeš odkamuflovat. Ano. Dobře, tak jo. Děkuji. Takže tady byla kamufláž udělaná trošičku mimo standardní myšlení. Ne, tak a teď se podíváme ještě, co zbytek, co Eš a Ryan. Pardon, Eš a Ryan, Ryan a Herman. Tak, můžeš pustit se. To je jako hodně smysl.
Jakože by se do tohohle vešel, jo? Cíl takhle nahležel to a tady kdybych se dal tu druhou, byl bych trubka. Byl bys trubka a nikdo by nepoznal, že jsi zrovna ty ta trubka. Přesně tak. Na té fotce. Přesně tak. Takže chceš to opravdu zkusit takovouhle hrůzu? Jde o to, jestli jsi pak schopný i dostat se ven, protože ta trubka váží asi 40 kg. Máš teďka šanci si říct, tohle dělat nebudu, chci náhradní úkol. Tak chceš tu náhradu? Chceš náhradu? Dobře, tak vydrž. Chceš teda náhradní úkol za kamufláž? Chci náhradní úkol, nemám tady oblečení vhodné na to. Takže tady máš náhradní úkol za kamufláž. Napište básničku o tom, proč jste vynechali tento úkol. Minimální délka jsou 4 verše. Body budou uděleny individuálně. Dobrý, takže jo, tak máš další úkol na vyhlášení. A to bych mohl zvládnout. Jo, takže hodně štěstí do vyhlášení, máš na to cirka 2 měsíce. Jo, to si nech. Tak Herman je nejblíž, tak může rovnou přijít před náš projektor a tak co nám přichystal za krásnou básničku? S básničkou samozřejmě mi pomohla moje drahá polovička. Já bych to asi nesložil. Nadpis jsem si vymyslel já. Tyran v rouše beránčím. Přikázal mi vůdce Hermane, teď se snaž. Tvým úkolem bude předvést kamufláž. Zmazat se, jak jsem se nechtěl. Tak přišel trest. Svoji krátkou báseň přednáším tu dnes. Tleskal bych, kdybych nepřekládal. Tleskám. Děkujeme za tento kulturní přínos, tak a teď si ještě poslechneme jednu básničku rovnou. Já jsem ji teda skládal sám. Úkol jsem nesplnil, protože jsem debil. Co bylo úkolem, se ptáte, že zrovna tohle v myšlenkách máte? Úkolem bylo na vůdcově zahradě se schovati. Jenže jak já s tímto pupkem mám to udělat. Do keře tam vidět budeš. Do trubky tam zasekneš se. Na střechu tam nevylezeš. Bažina tam potopíš se. Zkusím tedy žolíka, ten pomůže mi. Nebudu tu dělat tajtrlíka, nebo se snad válet po zemi. Úkol náhradní mi vůdce vyjevil, já si ale kalhoty málem potřísnil. Já a psát poezii, tak to jsem v prdeli. Perfektní básničku. Myslím, že tady i bez té kamufláže to bude za jasných 5 bodů. Takže 5 bodů pro Aleše, poprosím. Druhý místo. Tomu bych tady dal druhý místo z téhle sebranky. Bylo to jedno horší než druhý, jako jinak. Já bych dal Áďu. Já asi taky. Ale to bylo chytrý. Bylo to trochu myšlení mimo místo a to se tady cení, takže děkujeme. Třetí místo... No. Pan Kalhoty na stromě, ano, ten si od toho dal na držku, jak má ve zvyku, takže to bude za 3 body. Hermanovi asi dáme prostě... A víš co? Jo, dej mu 2 body za nějakou básničku, jako nebyla takových brutálních kvalit, to prostě byl strčený do kapsy, sorry. A Ešovi dáme 1 bod za to, že před sebe dal plavku. Takže si můžeme pustit 5. intro, nebo intro úkolu číslo 5. Je vlastně ten celý úkol, takže užijte si sledování. Tak a úkol máš přímo před sebou. Otočte co nejvíce pevných tácků. Máte 20 vteřin od dotknutí se prvního tácku, ty svině běž dolů. Počkej, můžeš dát ještě? Jo, jasně, že jo. Otočte co nejvíce pevných tácků. Máte 20 vteřin od dotknutí se prvního tácku. Dobrá. Já to si slíknu vodu. Jasně. Zadání velmi jednoduché, otočit co nejvíc pevných tácků a uvidíme hezky všechny za sebou.
Máš ještě 13 vteřin. Bacha na hlavu. 8, 7, 6, 3, 2, 1, stop! Dobrý, děkuju. Nevyšlo to tak, jak jsem si přál. Tak můžem? No, jasně. 3, 2, 1, teď. Zatím dobrý. Máš 8 vteřin. 7, 6, 5, 4, 3, 2, stop! Bacha, kočka se chce socializovat. Jo, já ji tam zavřu do toho stolu. Kočko, pojď dolů, ty potvoro. Tak. A oni musí být zase jako rozložený, nebo můžou být na zemi? Nebo... Můžou být, kde chtějí, mu stačí otočit. Kočko, nech ho. Počkej. Všechny. Kočko, ne. Teď se čenou jak ten. Dobrý, tak vyzkoušej, jo? Takže, můžeš to zkusit. Takový profesionální příprava, výborně. Tak 3, 2, 1, teď. To je zajímavá taktika. Když máš 10 vteřin. Panika. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Dobrý, tak ten na zemi není otočený, tak teď si spočítáme. OK, spokojenost? Ne. Takže to můžu promyslet, než se to... Můžeš to promyslet. Ještě aby to šlo ochcat, víš? Jo, určitě, přemýšlej si. Co ten stůl tam není? Číčo. Ještě číčo. Stácky mají na druhé straně něco jiného. Jsou bílí z druhé strany. Není to důležitý, ale jasně poznáš, že je otočený. To, že má být bílým nahledu, není to nějaký chyták takový. Není. 3, 2, 1, teď. Teď, dobrý. Deset vteřin. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Stop! Dobrý. Tak jo, tak. Otočil se. Děkuji. Můžeme to spočítat, jo? Dobře. Kočko, jestli tam skočíš na ten stůl, tak tě vypráším kožich, tyhle. Dobře, No. Tak můžeš? Můžu tě to počítat? Od tácku, Od dotknutí se prvního tácku. Dobře, já se nedotýkám tácku. Nedotýkej se tácku. No. Dobře, tak jo. 1 jde jenom. Jo? Takže... Připravit. Bacha, on ti skočí na ten stůl, potvora. Kočko, pojď sem. Kočko, kurva. Každý se tady s ní pere u toho. Ahoj. Počkej. Ahoj. Tak, a vypadni. Dostaň zde, kočko. Tak, 3, 2, 1, teď. Ty to počítáš? Jo, 10 vteřin. Já to tady vidím na displeji. 5, 4, 3, 2, 1, stop! OK, krásný, dobrý. Tak jo, tak to jdeme spočítat. Zatím děkuji. Tak jo, děkuju. Spokojenej? No asi jo. Dobrý, ze 77 to docela ujde. Herman 39 za 1 bod. Nemáme nikoho, kdo by měl 2 body, protože 42 mají shodně Aleš a Eš. 42, takže po 3 bodech. Druhý se umístil tady Martin. 58 otočených, 4 body. No a vyhrála Áďa nečekaně, která jediná přišla na to, že stůl jde sklapnout a 64 je počet otočených. No a další úkol spojuje 2 nádherné věci, stres a oheň.
Dobré odpoledne. Tak, tady se můžeš podívat na stůl. Co tady máš přichystanýho? Teďka prosím tě koukni tamhle do kamery. Tak, a tady máš úkol. Splňte co nejvíc úkolů z tohoto seznamu, máte 2 minuty. Váš čas začal odchytím tohoto úkolu. Ty vole, já už nevím, co tam bylo, že jo? Jakýho rocha, co mám dělat s rochem, ty vole? Jelikož máš svůj dyslektický malý handicap, tak dostaneš o maličko víc času, ale jenom o maličko, jo? Splňte co nejvíce úkolů z tohoto seznamu, máte 2 minuty. Jo, teď. Aktivujte budík. Počkej, dobře. Aktivujte budík. Stačí ho jenom přinatáhnout, no, nemusíš se s tím nějak... No, asi, jakoby, budu to brát, že se snažil, jo? Cupujte deníček. Cupujte deníček. Jakože mám rozcupovat. Jak chceš? Cupuju deníček. Cupuj deníček. A cupuju deníček. Okay, můžu ho Ne. Můžu ho zapnout. Ty vole, já už nevím, co tam bylo, že jo? Jakýho rocha, co mám dělat s rochem, ty vole? Jabko, ale mám ho sníst, nebo? To jsem posral. Tak já aktivuju budík, jo? Jo. Kam dám ponožky. OK. To mi nezdá. OK. Dobrý, OK. Extrahujte v úseku. Extrahovat, myšleno extrahovat z kelímku tamhle. OK. Já ti nemusím říkat, že to je hotový. Tak a co víc si pamatuješ? Guma, hele, já něco mám vymazat. Já hádám, že mám vymazat... No, já nevím. Všechno? Tak já vymažu. No. Všechno vymažu, jo? Jo. Jsem to načet vůbec. Ještě něco si zapamatoval? Já si tě mám vytáhat za uši. OK. Dobře. Vůbec. Nic dalšího neskusíš? Dobrý, tak jo, tak já ti děkuju. Já nevím, co mám dělat. No, já si to přečíst, no. To mi nenapadlo. Já jsem nebyl, ale říkal jsem si, proč to hoří, jo. Tak já na to přijdu, jo? Jo, zkus to tam přijít. Ponožka, kladivo. 10 vteřin. Dobře. Tak. Máš čas, dokud nedohoří prskavka, jenom to třeba otypovat. OK. 17, OK. Dobře. 9 kusů. 9 kusů, dobře. Pejsek. Pirátský. Pirátský pejsek, OK. Supera 550, 38. Dobrá, akorát dohořívá. Tak jo, tak dobrý, jak já ti děkuju. Dobrý, konec, tvůj čas právě skončil. Dobrý, hotovo, děkuju. Herman splnil 3 věci z celkových 10 možných. Eš splnil 4 věci a Martin taky 4 věci. Byla tam taková pomůcka, protože vždycky bylo
každý ten úkol byly 2 slova a začínaly A a B, C a D, takže prostě tam bylo aktivujte budík A, B, supujte deníček C, D. Mohli jet podle tady toho, ale ty chytřejší mohli třeba číst ten seznam odzadu, jako teďka uvidíme. Tak počkej, a to se máme rychle přečíst, jo? Jo. Vydajte řeky mu. Jsi prasopes. Ty hovado. Tahejte si uši. OK. Tak oni prostě fakt úplně všude okolo. Vole, dobrá, už to hoří. Stavebnice, jakou stavebnici? Jako tohle je stavebnice. Jo. Otočte psa. Dobře. Tak. Otočte psa. Že? Mě to láhev. Já mám sukni. Dobře. Pane bože, ne! Počkej, já vím, tady je hrok určitě. Nebojte, rucha. Víko. Kde je hrok? Ne, je tady! Tak to jsem řekl, já už nevím, co mám. Jo, počkej! Extrahujte fusekle, tam bylo, to je. Určitě tam bylo, vyndejte ponožku. Já ji vyndám. Něco. Sakra. No, dobře. Vidíčku, když mě odstupuješ, dostaneš 2 bonusové body. Skvělý. Napíšu se tam, já nevím, Damona, to je tajný přání. OK. Co tam mohlo být s budíkem? Možná třeba natáhni budíka. No, dobře. Podívám, uhoďte do stolu. Jo, pardon. A změřte ostelku. Dobrá. Mohlo být 15 cm. Dobře. Lepící páskou si zalaďte pusu. Možná. Dobře. Zamíšíte barvy. Dobře. Dobrý, stop, konec. Tak jo, tak děkuju. Dobrý, tak jo, takže jestli stačí, no, tak jako, už to dobrý. Ovounům se to hodně povedlo až tak moc, že splnili opravdu všechny ty zadané úkoly, byť nevědomky někteří. Takže bodově to rozdělíme, že Ryan a Áďa mají po 5 bodech. Takhle. A pak tady teda máme 2 3bodový, což je Ash a Martin, který mají 4 věci splněný. No a Herman bohužel se přilí zase k natahování budíku, takže dostane 2 body za tu velkou snahu. Ziky, ano? Padl tady dotaz. Ano? Co kdybych si ten seznam vyfotil na telefon? No. Nikdo ti nebrání. Mohlo to být. Mohlo být. Jo, jako ale vytaz mobil, že jo, když najednou děti hoří. No, samozřejmě, ale... Ty jsi už soutěžil, ale prohrál se jako, takže teď můžeš být chytrej, jo. OK, tak se posuneme dále, posuneme se k něčemu, k něčemu dietnímu. Klap. Tačičku. Okolo tamhle. Jídlo, to by mi mohlo jít. Vajíčka mám ráda. Vajíčka, ne vejce, ty prasy. Jsou všichni napnutý. Sněste toto vejce, nejrychlejší vyhrává, váš čas začíná teď. Sněste vajíčko, nemůže být nic jednoduššího. Jako první uvidíme Áďu. Nejrychlejší vyhrává. Jo, ale to je o tlustý střevo pomalu, ne? Je, no. Teď. A nejde si robí, jo? No tak to se zase posral, ne? Ještě pořád máš šanci vzít si náhradní. Vojto, a jsou aspoň... Fuj, ty vole, to je nechutný. Je ti k dispozici celý barák? Jakože to může jít pak vyblejt. No to taky, ale můžeš to nějak jako skultivovat, jestli chceš. Jo, nejrychlejší vyhrává. Tak jo, dobře. Počkej, nemáš mikrovlnku, Nemám mikrovlnku. Do prdele.
Mikrovlnka je nástroj ďábla a zkázy. Co hledáš? Já nevím. Mám spoustu času, se to rozehře. A mě nevadí, že Že budeš pomalá. Že budu poslední. To se těším. Dobře. No, takže vajíčka jsou nejlepší. Slehka na másle, nádobí si umyš, Jo, samozřejmě, nemám. O, dáme si tam i trochu čili, jak to má nějaký. Klíďo. Chceš tomu toustík? Ty brďo. Jo? Tamhle záru. No. Toaster je tady. Škoda toho másla na ty jedničku. To jsou fajn úkoly. Že jo? Ty brďo, to budeš. Hurá do toho, dobrou chuť. Bylo to moc dobrý. Jo, to jsem rád, že aspoň chutnalo. Dobrý, zastavuju hodiny, jo? Když se vám do úkolu nechce regulární cestou, proč si ho aspoň neužít? Následující 3 budou Herman, Ryan a Martin. Jak se to bojím? Nevadí? Já to pak uklidím. Budu jak nějaký kulturista, ty. Hotovo. Děkuju. Teďka, jo? No. Ty vole. Počkej. Jaj! Počítá se to? Počítá se to, dobrý. Váš čas začíná teď. Čas začal. Dobrý, děkuju. Ty vole, musím je dusný. Hoď to na ten papír, nebo to vyplej z mokra, ty vole. No tak, to jsem nečekal, že to bude až takhle strašný. Jak ten? Jo, no, ježišmarja. Tak rychle to ti jdou něčím zapít, prosím tě, tady už nemáme co dělat. Což se nepoblejt mi to tady. Časy vám řeknu až potom, co uvidíme Eše. Je uvařený. Furt připomínám žolíka. Tak žolíka. Chceš žolíka? Jo? Nemá pečeť, ale prosím, tady je žolík, náhradní úkol. Tak jdem na to. Napište básničku o tom, proč jste vynechali tento úkol. Minimální délka je 4 verše. Zarecitujte ji na vyhlášení výsledků, body budou uděleny individuálně dle kvality básně. Takže mám na přípravu až do vyhlášení. 2 měsíce zhruba. Tak jo, dobrý. Bereš, okay. A teď si poslechneme, co Eš vymyslel. Netváří se na to moc, budeš mít mikrofon? Ne, mně už to stejně nepomůže, ale... A tak proč ne, pojď sem. Tak, Eš a... Báseň, ano, ovečka. Ziky nám zadal úkol drsný. Vejce syrová jíst máme dnes. Víme, že to bude odporné, ale Ziky je neústupný. Vejce je syrové a zdravé, ale myslíme si, že odporné. Však Ziky nekompromisní je, máme to sníst, jinak peklo bude. Krásné, děkuji, nebylo to tak zlý. Jako, nakonec slušný. Takže ty časy. U Ádi teda víme, že to bylo 12 minut, Herman se rozmýšlel 31 vteřin a pak rozhodovala pouhá vteřina, jsem to zkontroloval ze záznamu. Martin 8 vteřin vyhrál a Ryan měl 9 vteřin, jenom o vteřinu díl, takže Martinovi přivýšíme 5 bodů za tu nechutnost. A jenom 4, potom Herman dostane 3 body a Eš asi taky za tu básničku. Jo, a Áďa za to, že si dala na čas, dej bod. Dobře, takže můžu říct rovnou, že víc básniček, které už nemáme, tak kulturní vložka skončila. Poslední 2 úkoly před náma, předtočený, tenhle ten úkol, z toho vám bude ještě větší zima, než máme teďka.
Trošičku se nám zhoršilo počasí, ale to by našim adeptům nemělo vůbec vadit. Já jsem se... Nebyl jistý, jestli říká, že můžu nebo ne. Jo, můžeš, prosím. Počasí přeje dneska? Jdeme na to. Je to trošku kosa, myslím si, že je tak okolo nuly. Možná pod. Ty vole, co to je? Nechte tento let zmizet. Nejrychlejší vyhrává. Váš čas začíná teď. A zmizet, že mé oko nevidí. Mhm. Moje jenom. Tvoje. No, moje je to, který jakoby tady hraje tu hlavní roli. Soutěžící v první sezóně stavěli sněhuláka v létě, tak uvidíme, co udělá druhá skupina s kostkou ledu v zimě. A jako první uvidíme Eše a Ryana. Váš čas začíná právě teď. No, máš k dispozici všechno. I ty kamera vevnitř. I ty kamera vevnitř, když na to dojde. Tam voda? Je tam voda, je tam voda. Mohlo dostat. No, tak jdeme. Tak jdeme. Jinak ta voda odsud teče i tamhle dolů. Vezmu si tento šutýrek. Hlavně... pazourek. Pěstí pazourek. Aspoň ještě na 2 díly. Sorry, tohle nejde. Teď hodím do vody. Tak, je tam, dobře. Počkáme? Počkáme. Dobře, tak počkáme. Se toho neštítíš? Kamera jsou vevnitř, to nejde. No to jde, vevnitř můžeš interiér, exteriér. Jo. No jasně, že jo. No to fakt to fakt to. No to zmenšuje už. To zmenšuje, ale hlavně to na druhé straně toho, ty studánky. Jo. Dobře, takže teď nezbývá než čekat, jo? Teď to ještě zamíchám. Jo, ještě to zamícháme, OK. Dobrý, tak se sem vrátíme za chvilku. Po 3 hodinách mi to přestalo bavit to hlídat, takže... No, uvidíme, no. Každému jsem napsal více než 1 den, protože ono pak byla zima, další den napad sníh, takže pak dostanou každý po bodu. Ale teď se ještě podíváme, co s tím myslel Martin. Čas začíná teď. No. Já myslím, že tam pořád ještě je tam pořád jakoby, myslím, že tam ten let jako je pod tím, pořád tam je. Zmizet, jo? No. A když ho někam zahodím? No, tak můžeš to zkusit, ale tak jako asi tam zůstane, když ho zahodíš. Zmizet má, jo? No. Já nevím, jsou oheň. No, jako k dispozici je ti úplně všechno. Můžu použít ten kotel? No můžeš, samozřejmě. Já jsem chtěl v kotli právě, to prostě... Přímo v kotli? Prostě přiložit do... To asi začne... Ty vole, to by začalo, to by vybouchlo. To by vybouchlo docela dost. Ale můžu ti přinést něco v čem to... Kýbl, já to položím na to. V kýbl.
Ano, ten led musí přestat jakoby nějakým způsobem existovat, takže... Strašně dlouho trvá, než se to ohřeje. Pořádně voroštovat a počkáme, máme času dost. Pořádně voroštuje. Pacha, nešahy na to, spálí se. Tak jo. Jo, tak já přiložím. Horkou vodu, když tam naleju, tak to bude rychlejší, ne? No bude to rychlejší, když tam naleješ horkou vodu. Tak já tam naleju horkou vodu. Dobrý, tak si jdi nahoru pro horkou vodu. Jakože nemůžu vzít ten kýbl a dát to nahoru. Jako můžeš si vzít ten kýbl a dát ho nahoru, jo? Není to problém. Já mám s tím problém, jo? Tak vem to nahoru. Tady bude teplejší voda. No, je všude tak nějak stejná, no. A když já to vlastně nemusím nechat tu kýblu, co blbě. Ta voda vůbec není teplá. Protože máš na druhou stranu tu baterii. A to taky byla studená. Jo, ona tady trvá dlouho, než přijde voda. Takže... Konvic... Rozpouštět, no. No tak rozpouštěj, no. Nevím. To tady zasvíjel. Mám může, jak jde voda. Dobrý, já myslím, že můžu zastavit hodiny. Tak jo. Jo, super, děkuju. Já taky. Tak, rozpuštění, takhle jsem si nějak představoval, že to udělají všichni. Tohleto rozpuštění trvalo přesně 4 minuty 50 vteřin, takže je to podstatně lepší než ty několik dnů, co tady měli předchozí adepti. No jo, ale my jsme ti nevyplejtovali 5 kubíků vody. Voda je laciná, no teplý, no tak dobře, no, ale na to tady nehrajeme, takže se teďka podíváme, co ten zbytek, co udělal Herman a co udělala Áďa. Čas začíná teď. Pořád tam je, ho furt vidím. Ne, tady musíš stát na místě. Ne, nebudu. Ten led prostě musí přestat existovat a nebo být úplně... Jakože úplně. Ne, buď ať je to nádherný trik, anebo ať úplně přestane existovat. Dobře. Počkej. Tamhle, furt hodím tam křoví. Furt ještě existuje. Opa. Já ho tam furt vidím. Ne. Sorry, ale já ho tam furt vidím. Furt tam je. Tenhle furt existuje. Já už to nebudu vytahovat. OK. Dobrý. Tak proti tomu asi žádný disputát. Teď fakt jako asi už je pryč, no. No, dobrý, tak já děkuju. Ty si nechtěl existovat, ty jsi říkal zmizet. To nevidíš ani ty, ani já, ani nikdo. Popravdě ani mě se tam nechce strkat ruce. No tak jako jasně, že tam je kostka ledu ještě. To bude dlouho ještě kostka ledu, to tady bude ještě zítra a pozítří. No, jak si s tímhle poradit? No tak to zítra ráno pospatruluji, a když to pozměř čas. Dobře, jestli ti to takhle stačí, takovýhle výkon? To, já jsem to pochopila takhle. Dobře. Led zmizel, není okud hledatelný. Dobře, OK, tak jo, děkuju. Dva pokusy, které jsou značně kontroverzní a to asi nechám na publiku, protože to se bojím sám rozhodnout. Mám uznávat zmizení ledu, když ten led se by pak nechtělo vyhrabávat pod jinýho ledu a z listí? Nějaký názory? Zmizel. Dobře, takže obecenstvo řeklo, že zmizel, tamhle by možná dva pánové nesouhlasili, ale uděláme to moc později. Takže v tom případě nejrychlejší, ne, jsem to nejpomalejší. Jeden bod Ryan a Ash. Ale fyzikálně správně. Fyzikálně správně, ano, samozřejmě. Ne, takhle.
Uděláme to takhle. Martin vyhrál, protože ten let skutečně zmizel. 5 bodů. A potom po 3 bodech, protože tam byl rozdíl jenom 5 vteřin Herman versus Áďa, takže bych jim dal po 3 bodech spravedlivě. Co je na to? Jo? Ale už to všichni zmrzlí. Protože máme před sebou poslední předtočený úkol, před tím absolutně finálním, tak se podíváme, doufám, že máte dost jídla u sebe, protože jinak nám tohle udělá docela chutě. Klap. No, si to peče. Můžeme začít? Můžeme začít, ale ještě předtím, než začneš, tak si vyber jednu ze třetin abecedy. První, druhou nebo třetí třetinu abecedy. První třetí. První. No, já asi první. Asi první. Tu prostřední. Vytvořte pokrm nebo drink, který bude obsahovat ingredience začínající všemi písmenky z vámi vybrané části abecedy. Do příštího natáčení si sežeňte suroviny. Pokrm vytvoříte na příštím natáčení. Nejchutnější pokrm dle vůdce vyhrává. Jo. Když tam bude margarita, No. pivo a opium, tak jsem Hodně štěstí se scháněním opia. A myslím si, že bych tě dostala do takového stavu, že by si myslel, že to je to nejlepší, co jsi kdy v životě měl. Nechám to čistě na tobě a už teď se toho bojím. Tak jo. Ale bude to sranda, až se tě budeme smát pak. Popravdě jsem se trochu těšil na opium, ale nakonec budeme vařit pouze ze standardních surovin. Jako první uvidíme Áďu, která se vybrala druhou část abecedy a Hermana, který si vybral jako všichni ostatní první část abecedy. Zdravím, přátelé. Nevím, co budeme vařit, ale něco z toho vznikne snad. To jsem vyrovnal a vůbec jako... Takže arašíd, brambůrek. Pán si připravil brambůrek, výborně. Co máme na C? Cizrnu? Cizrna tady je... Tak máme dýňové semínko, česnek, ne, edamame. Co? Edamame. Ede co? Edamame. Neznám. Fazole. OK. Spíš Fko, fazole. Tady. Fazole. H, houba. Přibral trošku chili. Aha. Chili. Ty, ale jako chili je dobrý trik. I. Indické curry. Indické curry, OK. Jo. Jasmínová rýže. Kuře. K. Lahůdková cibulka. Výborný. Mléko, kokosové. Kokosmilch, bio. N. Nealkoholické osvěžení. Nealkoholické osvěžení, super. Ale super. to tady píšou, ale fakt. Jo, nealkoholické osvěžení, OK. Olej. P jako pepř. A to je všechno, myslím. Mám patlat. Důležitý je výsledek, ne proces. Jasný. Kurva. Ty nemáš nepřelnané hrnce? Ano. Už se to opálilo ze všech stran, ale má se to zase chytat. Pozor, je jasmínová, ne? Taková, která se vaří psu. Ale říkal
jsem si, že přijedu odpoledne, Mhm. takže budu mít hlad. Takže Jo? se tady najustanu. No tak jako jo, no, tak. Můžu počkat, než se to dovaří. No, už bych to snědla. Snědla bych to, není zrovna jako vysoká známka, kterou bych si sám dal. Tak. Jo. Myslím, že to takhle zvládneš. Tak, kejdičku. Hermanovo, co si na styl Indie. Ochucený je to dobře, jenom jak říká malinko slanější by to mohlo být. Ale jinak zadání splněný, fazolky jsou vařený tak akorát. Profesionální. Zatím asi nejvíc profesionální, co jsme tady měli. Já bych jenom chtěla dodat, že nedržím pistoli. Vojta to říká zcela dobrovolně. Ano, říkám to zcela dobrovolně, protože jsem rád za to, že mi někdo udělal večeři. Ty hajzle. Super, děkuji ti. Viděli jsme v akci první 2 kuchaře a na zbytek se podíváme právě teď. Takže máme za A Avokádo. Za B bulky. Bulky, OK. Burgerové bulky, to jsou dvojitý B. Čekáme, co možná z toho vznikne. Ano. Pak máme citron. Možná máme i cibuli, ale tak stačí jedno od toho písmena. Jo, stačí, ale tak jako na bonus to samozřejmě neuškodí. ČC máme. ČC, no ježiš, do fantazie. Jo, ještě máme balzamiko. Balzamiko ještě. OK. Teď jsme u Dčka, ne? Jo, datle. Datle, OK, datle. Jo, pak máme ještě barbecue máčku. Ano, tak moc toho už nezbývá. C, D, E teda, takže Emmental. Emmental, OK. F máme Frankovku. Frankovku, no jo, jasně, proč ne? A ještě od F máme, jo, F, to je všechno. Ještě G. G. Aha, Háčko tam bylo ještě. Háčko to máme hranolky a hovězí maso, jo. A G jako... Jo, to nebude stačit. Takže nejdřív uděláme remuládu. Takže uděláme remuládičku. Takže vlastně ty si to myslel úkol, aby se mohl nakrvit. No, trošku podlije vínem. Ale jenom trošku, jinak to exploduje. Já si přeslením. Jak si to někdy naberu. Jdu natáčet. To já nevím. Ale říkali, že to má hlavně chutnat. Jo. No, takhle mi to tady vyskládají na pultík. Ještě hranolky tam musí přijít. Jo, ještě hranolky tam. No, do příprav. Proměšáme. Já musím si říct něco jiného na to není. Tak. Prosím. Tak chybí tam Fko. Stačí pro boha. Tak jo, dobrý. Tak dobrý, takže já děkuju. Barbecue, pod B, no, lehce nedodělaný hranolky. Poživatelný. Tak zkusíme tady guacamole. Cibule. Burger, který je teda někde uprostřed, to můžete vidět.
Ujde to. Úplně na začátku jsem ti chtěl přinést jenom banán. Aha. A říct ti, že přijímám všechny trestný body a že ti na tuhle skurvenou soutěž úplně seru. Ještě, že jsi to neudělal? Pak jsem si to trochu rozmyslel a donesl i další ingredience. Vybral jsem si první třetinu. Ano, to víme. A takže máme ananas. A. Banán. Jako B. Citronová šťáva. Ano, jako C. D. Dort. Dort, jo, pán si přines dort. E je elder bean. Erdbeere, no, já vím, no, co jsi myslel, jo. Je to jahoda z říše. Ano, jo, takže jo, dobře. F je fidorka. OK. G je grapefruit. A H je hroznové víno. Aha. Ale jako bonus máme C, Č a Č je čekánkový syrup. Teď začne první to vaření. Fidorka je posyp ovoce. Aha. No, to bude mít nějakou úroveň. Já jsem tomu na začátku vůbec nevěřil, ale o tom možná k něčemu i bude. No, jasně. Pár kapek jenom. Do čehokoliv. Aha. Tak. A je to hotový. Je to hotový, tak mi to sem prosím tě takhle dej. Eši, co to mám před sebou? Popiš mi to jak, nebo respektive řekni mi, jak se to jmenuje. Jmenuje se to ovocný dezert. Ovocný dezert se to jmenuje, OK. Hlavních jídel jsem měl hodně, pravda je, že dezert nedělal zatím nikdo. Od čeho něco? Jo, dobrý. Překvapivě, tyhle sladký to je, díky tam v té sedačce. Čekánkový syrup. Čekánkový syrup, ano. Domluvám se, že jsem tomu řekl, já to vypípnu stejně, že to je jedna. Zkoušíme dort. Mati, děkuju. Zjistil, že jako to, co Eš udělal, tak bylo jako mimořádně dobrý. Vůbec nechápu, jak se mu to povedlo, ale bylo to jako paráda. Tady je hrozně těžký. Jo, pardon, ještě jsme neviděli tam Aleše, který se na to vykašlal, takže je diskvalifikovaný. Napiš mu 10, prosím tě. Takže ztratí tím pár bodů, no. Dobrý, uvidíme, co to udělá s celkem skóre. Tady v tom úkolu teda, nikdo nedostane 1 bod, nikdo nedostane 2 body. 3 body dostane tady Martin. Za ten burger, sice to bylo všechno možný písmenka, ale nedodělal hranolky a ten burger byl někde uprostřed prostě housky, jo, jako. A on tam něco měl, jako nikdo neselhal písmenama, ale... Já neviděl Gčko v tom videu, mě tam chybí. No, guacamole. Ano, on vyráběl guacamole, ano, správně. Děkuji za opravu. Jo, on to takhle vzal, tak jako jo, 3 body. 4 body dostane Áďa. Přece jenom jsem čekal, že z ní vypadne něco jako luxusnějšího. Ne, neměl jsem jídlo na 3 dny, ano, to je jako pravda. Jako 4 body jsou 4 body, no a Eš dostane plný počet 5 bodů s Hermanem, protože oba dva překonali svoje, jakoby moje očekávání. Yes, děkuju! Takže Eš skutečně vyhrál úkol, dá se říct, 11 míst. Yes. Tak, to by byly všechny úkoly přetočený, už nic dalšího neuvidíte mimo toho finálního úkolu, na který poprosím, aby si všichni šli stoupnout tady do liney pěkně. Jeden malý krátký úkol, já věřím, že ho zvořete tak moc, že to bude hned za váma. A úkol přečte někdo, kdo má dobrý hlas, přečte to Aleš. Poprosím hezky na hlas. Počítejte jako skupina postupně, jeden po druhém, od jedničky dále, přičemž u každého sudého čísla udělejte lehký dřep. Po napočítání do 12, nebo pokud někdo z vás vypadne, budou přidány další pravidla. Přílišná prodleva rovná se vypadnutí ze hry. Vteřinku. Já si tady připravím notičky.
Tak, úkol teda zadání je takový, že mají počítat jeden po druhým a při každém sudým čísle si mají lehce aspoň dřepnout, nemusí to být žádný ultra dřep. Tak, můžeme si to vyzkoušet, tak Alešek tady začne. 1, 2, 3, 4, 5. Výborně. 7, 9, 10. Ne. Dobrý, tak děkujeme za pokus. Myslím, že si správně sedáš. Bohužel nečekal jsem, že toho dělají fakt takový zahřívací. Dobře, takže platí pořád ty samé pravidla, budeme začínat Ešem od jedničky znova. Ale přidává se k tomu, že u každého násobku 3 musíte zasalutovat. Jo, takže pořád na sudých číslech dřepat a na násobcích 3 salutovat. Takže ještě jeden. 1, 2, 3, 4, 5. Ne, stop. Herman, sudý číslo, ten. Dobrý, takže to je další odpadlík. Dobře, takže zbývají nám 3 poslední. Přidáváme nový pravidlo. Nesmíte říct písmeno N. Takže ještě začni. A pořád platí sudý čísla dřeb, 3 násobky 3 salutovat. Tak, ještě. 1, 2, 3. Myslím, že jste... To jsem přesně čekal, že to začnou hrát úplně všichni. No, dobrý, no tak asi tím jsme skončili, protože všichni to podělali, že jo? Jako dopletu se. Dobrý. Takže teda poslední, co zůstali ve hře, tak jim dej prosím tě 3 body. Všem 3. Tak. Herman ten odpad na 2 bodech a tam dej 1. Prosím tě, no. Dobře, takže my tady si rychle sečteme skóre a vyhlásíme vítěze. Výsledky druhé sezóny vůdcovi úkolový reportaře máme tady před sebou. Na posledním místě teda už jsem zmiňoval, že byl Kolmis, protože se vůbec nedostavil, takže ten je poslední. Předposlední místo obsadil Eš se 30 bodama. Děkujeme za účast, každopádně nebyla to ostuda. Na 4. místě se umístil se 36 bodama Herman. Děkujeme, je to slušnější zisk, než to vypadalo mezi součtu. V 3. místě se 40 bodama, jenom o 4 body víc, má jistá Aďa Tučková. Děkujeme. O 1 bod víc, 41 bodů získal Aleš Reiner, nebo Ryan. Děkujeme, gratulujeme, no a tím pádem vyhrál tady nepřítomnej Martin, který si teď převezme osobně určitě s celkovýma 45 bodama. Opravdu to rozdíl byly minimální, převezme tuto cenu zastoupení. Nějakých pár slov? Jsem dobrý. Bylo mi ctí reprezentovat tady Martina, spoustu bodů udělal on. A chtěl bych poděkovat rodině. Rád bych na někoho zapomněl, možná s odstupem času jsem si uvědomil, co jsem vlastně dokázal. Vlastně. Děkuju, bylo mi ctí se účastnit, i když jenom asi z 10. A účastní publiku, účastní soutěžící. Moc díky všem. Děkujeme, tak viděli jste všechno a pokud mě přejdou ty strašné nervy, které jsem měl z toho strašlivého stříhání, tak možná budete někteří z vás tady v publiku v sezóně číslo 3. Děkuju.